Další úkol je najít nějaký libový gyros. Jo, to je pohodička. No, to je podle mě napůl legální. Hodně velká romantika tady. Jsi z Čech? Jo, jsem z Čech. Jo, ty jsi dlouho jel na motorce. Počkej, já jezdím na motorce taky. Jdem dát další sidequest. Au! Foj! Hej kámo, vidíš to? Thank you very much. Thank you. And what about beers? Bears? No beers, bears. Oni si podle mě myslí, že je pasu. Stejně někam propadnu. Vůbec jsem pozranej teď. Tak teď se mi úplně točí hlava, oši. Zdár. Tohle všechno na zemi jsou ty nechutný. Ne. Dám klíček, dobrý. Už jsem myslel, že jsem ten klíček nechal někde hluboko ve spodku batohu. Ale to bych přece neudělal. Ale to je prostě první, co mě napadlo, víš co. Tak nějaký sidequesty jsem tady udělal. Užil jsem si tady moře. Bazén. Krásný počasí. Hlavně ty gyrosy. Poslední večer jsem si dal ještě vodnici s nějakým drinčíkem hezky. No a čas letět dál. Na to lezu jak starý dědek. Ej, hekam. Tak jo. Jdeme dalej. Kufry mám připlý. Já mám, musím to kontrolovat dvakrát, ty vole. Čau, kámo. Čau. Tak dnes nás čeká věc tady z Řecka, tady z toho ostrova na Levkádě. No, potom cesta do Bulharska. Tam asi přespím někde v Sofii, něco takového, podle toho, jak se pojede, uvidím. Ještě jsem nic nebukoval. No a jsme na cestě do Rumunska na Transfaragasan, nevím, jestli to říkám dobře, ale je tam hromada hezkých cest. A hlavně jsou tam medvídci. Ale jako měl jsem si pořídit termoprádlo, protože ta kombinace se na mě strašně lepí. Jako mám termoprádlo na nohou a je to fakt rozdíl, no. Ale ono se to za chvilku najde tu polohu a bude to dobrý. No, 10:03, když tam dáme Sofie, Bulharsko. 7,5 hodiny přes Soluň. 7,5 hodiny, 673 km. Jenže já se bojím, že to bude samá dálnice. A je to dost možný, že to bude samá dálnice. Počkej, tak to v Soluni, to bych si mohl dát ještě jeden gyros. Hello. Toho gyrosu se prostě nedá přejíst, já nevím. Ale včera jsem tady našel nějakýho týpka, co tady půjčuje motorky. A namazal mi řetěz. Reťázik. Jsem projel 129 litrů benzínu. A mám na to 2700 km. OK, tak to bych taky bral tohohle skutříka. Jako bydlet tady, tak mám taky nějaký stroj na vodu ještě. To bych mohl udělat, je. Zkusit si tady vyhrnout rukávy. Praštit s tebou do trávy. Jo. Vítr. Půlka nádrže, ale tady tankovat nebudu, tady mají benzín za 2 eura, hovada. Je, pozor, pejsku! Dobrý. Tam opatrně. Tak, hoši,
tak to bych plakal, kdybych tohle viděl. To bych plakal. Takový roztomilý pejsek. Ale jo, takhle když se jede, tak je v pořádku, ale ono totiž asi ještě není úplně těch 35 stupňů, protože je 10 ráno. Teď je 31, OK. No, po 3 stupně to bude ještě horší. Ale v Bulharsku jsem ještě nebyl. A vůbec nevím, co mě čeká na hranicích. Ale počkej, Bulharsko, to bude tenhle týpek. Jo, BG, Bulgária a jsou v Evropské unii, takže pohoda. Data máme. Bulgária, tam je big business. Ty vlastně bych mohl už dát nějaký tempíčko, co? To je ta tříkolka, to by mě zajímalo, jak se na tady tom jede. Na tady té tříkolce. Ta kontrola trakce je přísná. A má to úplně skvělý zvuk, jak to přerušuje, mně se to strašně líbí. Hele. A jedničku, to udělá nejvíc. To je, když s tou motorkou něco je úplně. A takhle bez té kontroly trakce. Drift jsem odjel pryč. Drift? Je, tam na tom rohu mám vlastně ještě jednoho chábra, co tam prodává gyros. Já mám všude chábry tady po tom ostrově. Ale doufám, že se sem vrátím brzo. Sice asi letadlem a počítám se tady nějakého skútra, ale tady je fakt prostě moje oáza klidu. Čau. Ale jako věřím, že tady se jako na těch skútrech rozseká strašně moc turistů, protože ten asfalt je fakt kluskej. A většinou lidi, co tady půjčou skútra, tak ho třeba ani nikdy neřídili, že jo. Takže se to prostě tady najednou jako učej na tom kluském asfaltu, stačí pak udělat blbou chybu a jdeš. Protože mluvím ze svý zkušenosti. Já jsem jednou jel se Zdendou na Kos, tam jsme si půjčili skútřiky a prostě si jedu v klídečku a bylo to ve městě, nějaká křižovatka a já prostě whoop, a motorka udělala whoop. A no a jako, já jsem jako poškrábaný nebyl, jediný co, jak jsem spadnul, jediný co, tak když jsem spadal, tak mi stojánek říznul do nohy. Já mám ping. No a já vždycky prostě, to je v pohodě, já do nemocnice nepotřebuju, to vyřeším. Jsem koupil v lékárně nějaký takový ty stehy, takový ty lepenkový, já nevím. Jsem zalepil. No, ale tam byla díra jako hovado, že jo, takže to úplně nepomáhalo. Tak jsem večer nakonec usoudil, že asi do té nemocnice pojedu a pár stehů mi tam dali, no. Takže bacha na ty skútry. A bych to úplně zvednul. Nezvednul, no. Klouže to, hej, brácho, opatrně. To ten má hodně na párku. Já chci projet. Ten děda se kouká na mě, že mě nechce pustit úplně. Ale já můžu. I can, jak se říká v anglicku. A já můžu možná jít zprava, co? A jo. Nechtěl bych tady čekat. No hej, já mám úplně závislost koukat na ty SPZky a zkoumat, odkud jsou. Já nevím, prostě já nemůžu jet kolem auta, aniž bych se nepodíval na SPZku, odkud je. Itálie. Tady dám levou. Bulgária. Big business here. Tady je stopka, jako jo, jakože mám zastavit, jo. Běž, jeď, yes. Tohle je jako prostě most z Levkády na pevninu, jo? Asi ne, nebo jako jo, ale vím, že tam ještě pojedu pod mořem. A tady už jeden závodník je. Dík, kámo, větší má přednost, viď? Ale jakože větší, jakože jsem já větší, ale větší motorka. Kompenzuju! Ale 650 moc ne teda, ale potřeba nějakého litra. Tak co vám je tady? Kámo, děkuju.
Zablikáme, blik, blik. A jedeš. Tak kdo z koho, kámo, kdo z koho? Ta přeska, to je vždycky, jak se trefit jehlou do nitě. Nití do jehle. Nití do jehly. S dovolením! Kužel. Já prostě vždycky, když vidím kužel, tak si vzpomenu na Tomáše. Jakože hejteris, že jo? Hejteris, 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 hejteris. Takhle mě jebe po cestě prostě, hoši. Ty vole, jsem možná mohl podřadit, ale nemusím. A tady ty řidiči jsou úplně zvyklí na ty motorky, že je objíždějí. Třeba jako já takhle objíždět auta v Čechách, tak na mě troubí v protisměru, jestli nejsem kokot. Tak jedem, želvičko, no, jak se ti líbilo Řecko? Byla z chvilku doma, viď? Za bráškama. No, co? Já prostě víš co, nevím, co mě je. Tak kámo, ty jak seš naloženej, to je prdel, nepřevrátí se ti to. Stopka. A tady se platí za tunel pod mořem. Hello, can I pay by card please? Thank you, bye. Evcharisto. Tunel 1,6 km. No a teď jsem normálně pod mořem. Hello, I am under the water. How are you? How are you? I am under the water. To úplně prorazilo, zaplavilo se to tady. No, to byla smrt. Pryč! Čau. Čau. Zase jsem se tam udělal nějaký kámoše na kafíčku. Ty Řekové jsou strašně kamarádský. Tak musím najít nějakou benzínku. No, už mám jednu čárku jenom. Doufám, že bude levnější ten benzín než na té Levkádě, protože na té Levkádě stál 2 eura. A to teda ne. Týpek říkal, že tady už budou nové silnice, že tady by ten asfalt měl být dobrý. No, bude asi tady už. Samozřejmě si asi musím vybrat benzínku na dálnici, která bude drahá, že jo. Jelikož je tahle za 500 metrů a další za 40, tak na tu druhou už bych nedojel. Takže i kdyby stála 2,5 eura, tak to tady musím stejně natankovat. Tady mají strašně dlouhý ty přejezdy na ty benzínky. No čum, hele. 95 1 949. Myslím, že mi tady natankuje ten týpek. OK. Here. OK. Kalimera. Hello. Full please. Full. Normal racing? Normal. Order. Sorry? 600. 650. Ty vole, tak stál 2,99 eura. To mě jebne. Yes. Čauši. Kurva. Hello. My car, please. Hej hoši, já zase mám problém na té dálnici, že to přestává jet. Aha, týpek mi to zase přelil. Hej hoši, že se mi rozbil teďka držák na kameru. Tady to prasklo.
tady v tom to prasklo. A tu jsem to s drckama, ale to vůbec nejde, tak jsem sehnal izolepu a vidíme. Oni nemají prostě benzínky na dálnicích. Takže musíš potom hledat nějakou vesničku, kde ti natankuješ. Vypadá to naprosto ohavně, ale drží to. No, uvidíme. Nerad bych o tu kameru přišel. No tak, jde dál. Čau brácho. Jož, já chcípám, teďka už tady tou kolonou protahuju asi 10 minut. A oni prostě tady nedělají nikde žádný volný místo, abych mohl projet. A no jako kdybych tady měl stát, tak tady omdlím. A jsem teďka na... Ty pičo, jo. Jsem teďka na hranicích Řecko-Bulharsko. Telefon mi nefunguje, protože je přehřátej. A jako ty řecký dálnice jsou šílenost. Za prvý tam nejsou benzínky na těch dálnicích, že se musí sjíždět. A hlavně tam mají všude mýtný. Takže každých, já nevím, 40 km zastavuješ, aby si platil 12 korun mýtný třeba na motorce. Hele, jestli tam nebude ulička, že to neprojedu, tak já říkám, že omdlívám. Omdlívám. Ale nejhorší je, že nemám v oku, jak jsou široký ty kufry ještě. Už snad nebudete nasraný, že vás předjíždím, ale já to fakt nezvládnu. Dejte mi vodu hlavně někdo. Je v tom tady větší ulička, tak tady neprojedu. Zkusím to, no. Já už nedýchám. Prosím, udělejte mi místo, hoši. Možná ta druhá strana bude lepší. Dík. Ale nevím, jestli tady ta strana bude lepší nebo ne. Jeď, brácho. Tady by to možná šlo pár aut. A je to docela půjde. Tady se musí vylézt jako z auta, jo. No máte to libově udělaný, kluci. Libovka. Hello. Čau. Tak tohle je to Bulharsko, jo. Já podle mě se tady bude stavit ještě jednou někde. Kár, jsem já, kár. Ty můžu jet? Si jo. Nic po mě tady nechtěj. Je prdel, že mi nefunguje telefon, že jo. Já nevím kam jet. Protože je tomu moc vedro. Tak tady si zapnu Bulhara. Casanova Labello, to tu dlouho nebylo. Fotbal rap, je svek. Udělej dřepa přímo na mě, leg press, leg press, leg press, leg press. Tady zastavit, že jo, protože mám přehřátej telefon a navigace neukazuje nic. Další stavení na dálnici kvůli tomu, že to zase nejede, ale nevím, tady, nevím, jestli tady ta dírka, nevím. Kluci, už jedu! Hi. Oh, my keys is not working. You thank me? Okay, full please. Full. Full. Card? By card. Is there some food? No. No. No? No? No. Yes? No. No.
The robot. Okay. Wait, inside? Yes. Čus, kluci. Čau. Jako Bulharsko zajímavý tady, no. Jen ty cesty tady hodnotím tak 2 z 10. Mám vlastně za sebou asi 500-600 km dneska. Většinou po dálnici. No to možná víc jak 500-600 km, to bude 700 km už mám za sebou. Po dálnici a už jsem měl být hodinu na hotelu, ale řekl jsem si, že pojedu ještě dál směr na to Rumunsko. Takže mám ještě 2,5 hodinky cesty před sebou. Aha, dal bych tady někde nějaký bulharský jídlo. Ale vůbec nevím, co tady dělají. Co tady prodává týpek, melouny? Kdybys mi dal jeden vychlazený, nakrájený, tak bych možná o tom přemýšlel. Bulharsko! A v Bulharsku jsem ještě nebyl. Ale že tady budu poprvé na motorce, to bych v životě neřekl. No tohle zatím docela drží, ne? Jako není to nejhezčí, ale drží to dobře. Už jsem projel 177 litrů. Tady to je takový, jak když projíždíš Ústeckým krajem, no. Bulgária. Bulharskou vlajkou bych chtěl vyfotit. Hej, čeho se to fotím, co? Zdar, kámo! 30 na krku a v srdci pořád dítě. Jako mají tady hromadu A3. V Albánii byly starý Mercedesy a tady starý A3. Nějaký závodník za mnou. Je, dědo, seš dobrý? A je dobrý. Chudák děda. Já s sebou bacil. Abych mu tam šel pomoct, ale on tam měl kolem hromadu lidí. Chudák. Je bejsek, pozor, bráško. Fuj, tam je nějaký blinkání. Já mám za sebou závodníka s 5kovým bátkem. Z Bulharska, takže big business here. Ty vole, dobrý fotbalový hřiště tady. Ty vole. Tak pojď, vole. A za mnou mám nějaký sraz motorkářů tady bulharský. Já se tady přifařím. Slepičky tady mám, tady prostě pohodička. Jsem členem bulharského gangu. Hoši, za mnou jde třeba 30 motorek, ale takových těch čoprů, že jo, bulharských. Já zastavím, abyste to někde viděli. A pak se k ním nenápadně přidám. Jedu s váma, hoši! Jsem členem bulharského gangu, hoši. Hej, hoši, mám si taky udělat nějakou kérku? Gang, gang, kolem mě, bandana na krku, night ride, bands, noční seš. To je prdel, hoši. Myslíte, že budu muset udělat nějaký ceremoniál, aby mě vzali? Třeba jedem na nějakou misi, víš co, třeba vyloupit bulharskou banku. Tak čau, no, tady se s váma loučím. Tady těch motorkářů bych se bál normálně. To jsou takový ty motorkáři, co jedí ty děti, podle mě. To asi bude autoškola tohle. Co děláš, v klidu, ne? V klidu, týpko, tě v autoškole, tak to neumí, no. Tady troubíš jak na lesi. Jak v Bulharsku, ty vole. Tady fakt jako musím být ve střihu na ty díry, nebo budu měnit dráfek, ty vole. To je prdel, jak tady vždycky před tím baráčkem svým si postavit židličku a koukej zase, kde je. A co je tady? Co je tady za sraz?
koníci, čau. Dobrá kára, kámo. Kámo, kolik taková kára má asi koní? Ty jsme v nějaký osadě, ne, tady? Hustý. Tady jsou nějaký závody těch koníčků, podle mě. Ale já radši dám spojku, ať ho nevyrušíme. A jedeš dál. Ty vole, jdu jak rychle, ne? Kravičky. To je crazy, tady ty díry. Já jenom doufám, že tam ten trajekt jezdí pravidelně. A můžu tam koupit lístek na místě. To je docela dlouhá řeka. Hustý. Když tak najdu nějaký člun. Naložím to do člunu. Najdu nějaký pádlo. To dám. Taky divný, protože nemůže jít přece se mnou jenom. Tady není žádný auto, víš co? To asi neodjedu dneska. Jak to tady funguje, ty vole? Border Cruising Point. Jo, tady jsou už hranice, jo? Tak to vypadá přísně. Hello. Hello. I want to go to Romania. Okay. Passport, please. Yes. What time? Oh. 3, здравствуйте. OK. Prostě přijede. Where are you from? Czech. Republika Čeka. Czech Republic. Yes. Czech Republic. Where are you going? Sorry? Where are you going? Now I am going to Romania Transfaragasan. Blue Audi. Ticket for ferryboat. Ticket. Ticket for ferryboat. Yes, I see. Passport control, collect. Here. Okay. Ferryboat going. Okay. Thank you, sir. Goodbye. Goodbye. Goodbye, my lover. Tickets ferry boat. Hello. One motorcycle and one person, please. Your name? Jan Homonický. I will give you passport. Number, registracja номер. Here. It's like hi girls. Thank you. Bye. Tady umřu, než přijede ten trajekt. Doufám, že na tom trajektu má něco k pití, protože já umírám na žízeň. Tohle je trajekt z Bulharska do Rumunska přes Dunaj. Pang. Jsem si možná tu helmu brát neměl ještě. To je po hodině čekání. Co hodinu? Tyhle, to pane, tak hoďku 20 tady čekám. Kdybych viděl, tak vyberu jinou cestu, protože... Brácho, nemáš tam pasit nějaký pivko pro mě? Tak kde je ten člun, ty vole, pro mě? Puste mě. Sup. Hi. Co chceš? Asi, dík. Can I go? Tak kde je ten člun pro mě? To je ono, jo, ty vole. Jsem čekal trošku víc. To je ono, ty vole, jo. To se potopí podle mě. Hej, dáváte tam vodu, nebo já umřu. Proto to trvalo tak dlouho, oni ty kamiony. Tam museli i podle mě i nějaký couvat. Bo ne? Nevím. Ale vypadá to přísně. Nebo jako spíš nebezpečně. Úplně tomu nedůvěřuju. Jako ten nájezd, že jo. Já si tam nechám místo, protože nechci zastavovat v tom středu. Čau. Jeď, bráško, no, jsem nepřesně nechtěl.
pohodě. Ty vole, to je trek tohleto. Hej brácho, máš pohodičku. Kam to mám švihnout já? To je divný trajekt. Jsem si měl vzít ten člun radši. Kam? Kam? Tady? Si můžu tady, že jo? I kámo. Tady bych se bál jít večer. Hej, tak ty mě přepadnou, hoši. No ale mě teďka naboudal týpek. Church is the part of my life. Tamhle je medvěd, ty vole. Kámo, můžu tě pomazlit? Co to je? Výstraha nejvyššího stupně? Právě mi telefon napsal, že můj život je v nebezpečí. Ty jsi hezký medvídek. Wow. Ten stan si příště postavím tady. Do prdele, do čeho jsem to věl? Jak hovado. Když se tady zastavil nějakých chábrů na kukuřičku. Hoši, tak tohle